Ty seš kurva? Víš, tady nemáš co dělat. Neotravuj mě, ty komunisto. Za kolik jdeš? Dneska půl dům nedávám. Zítra? Zítra mi dáš? Potřebuju smočit, víš? Už to nevydržím. Dáš mi 8? Tolik doma nemám. Leda na splátky. To beru. Ty seš drahá. Couro 1. Když chceš smočit, musíš platit. Už musím jít. Víš? Zítra tady buď. Ty běhno v kulichu. Snad si neprd. Hele, nevíš, kdo si tady prdnul. Já jsem taky něco slyšel. To je strašný. Neprcis. Ne. Nekecej. Tati, to je smrad, já jsem neměl jíst ty fazole. Tak to se ještě něco tady prdí. No. Ale moc na tu činku netlač, ať si nenaděláš do trenek. Neměj strach. Já ti to prát nebudu. Tak. Co jsi dělal? No, měli jsme brambor s prejtem. Jo, a byl mastný jak tvoje nemytá hlava. Měl si slyšet ty zvuky. Jo, co teď? No to já nevím. Musím tě dostat na nohy. Určitě je to dost natlakovaný. Jo, ono to bouchne. Určitě. Počkej, já si vlezu nejdřív sem. Hlavně, buď pořád přede mnou, ať ten svinčík nejde na mě, OK? 1, 2, teď, co je? Ten prejt chce ještě ven? Teď na to nesmíš pro boha myslet. Už to přešlo, je to dobrý. Tak jo, skočíme do vany, uděláme hop a skočíme tam, OK? Chutnal ti ten oběd? No, prejď jsem ještě nikdy nejet. Jseš zvanej? No, nechám si to projít hlavou, dobře? OK, fajn. 1, 2, 3.
puste mě tam, já musím za nima, puste mě tam, nechte mě bejt. Ježiši, to je smrad. Tak co, stavíš se na oběd? Jo. V neděli mám čas.